Dobrý večer, ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 19. listopadu 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 73. 7, 13, 15, 17, 23, 26, 29, 31, 37, 38, 48, 50, 53, 59, 62, 63, 64, 70 a 71. Šance milion 0,82 402. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun? Na viděnou.